Vyhraj zlatou srnčí trofej je název jubilejního 50. ročníku Národního kola zlaté srnčí trofeje 2021, která se koná od 3. do 17. července a od 17. do 31. července 2021 na Lopeníku. Jde o tradiční soustředění pro mladé myslivce a přátele přírody, během kterého proběhne také národní finále celorepublikové soutěže pro děti. Kategorie A je určena pro 3. až 5. třídu základní školy a kategorie B pro 6. až 9. třídu základní školy. A my vám přinášíme malou videoukázku z okresního kola Zlaté srnčí trofeje, která se konala v Hodoníně na Střelnici na Pánově už před prázdninami. Před slavnostním zahájením Zlaté srnčí trofeje byly vyhlášeny výsledky soutěže Mé toulky za zvěří. Soutěž, kterou pořádal okresní myslivecký spolek Hodonín, si děti s nadšením užili. Já poprosím ještě fanfáru. Píšete ho mysliveckou mluvu celé, jo? Takže to je ke stezce. Tak, a můžete jít. Bčko jde na stezku. Jo. Pracujte každý sám. Od kamaráda můžete obstarat. Budete myslet, že to máte hotové, tak mě zavoláte, já si to od vás přeberu ten papír a můžete potom jít. Máte volno, budete čekat, než půjdete na stezku. Jednička je geníš. Jo, první otázka, ty. Kdybyste čemukoliv nerozuměli nebo tak chtěli zeptat, tak mě řekněte. Jsme to. Ale můžeš libo volně, jo? Je tam, čísla tam jsou. Každé číslo v číslu. Ano, číslo v číslu. Ne, já jsem... Tady kdo je tak? Půjdeme po takové stezce, když uvidíte žlutý fáborek, budeme se ho držet a kdo ho uvidí první, zavolá, jo? Potom uvidíme čísla. U každého čísla bude parůže, nebo nějaké zvířátko, nebo nějaká rostlina. A kdo bude vědět, co to je, přihlásí se, ale bude mlčet, aby jsme neradili ostatním. A potom mě to pošuškáte. A já si ke každému napíšu, kdo bude mít správnou odpověď, čárku. Jo? Čím víc čárek, tím lepší místo. Jo? Výzboru, přesně. Co to je? Pojď sem, Adelko. A to je to, už tady on, to. Ona. Ještě něco bližšího. Že jo? Protože tam něco chybí, že jo? Je to plase. Není to plase. Představ si ne. Otočte se ke mně vždycky. Potichu. Já vím. Jedno, že? Ale to je, však to je... Vím, co to je, ale nebudu to říkat. Někému. Jak to může být srnec? Já to vím, ten dub. Jaký dub? Že to má takhle lidi. Nejna?
si to vedle vodíčka. Jo. Co to je tady? Jo, to je to. Tady, pojď sem. Martin říkal, že? To je jelen! To je jelen! Jelen, pojďme to vytvořit. Co to bude? Nic. Víte, co to je? Jo! Adélko, stůj! To je akát. Na to se střílí, no. Od čeho? Vidíš, já už se naučil něco nového. Tady. Jo, správka. 20 je to, no. Tak, pojď, Miši. Utěkej. Jsi malinký. Jak co? Počkej, neber to. Tka. Neber to, já si to chci taky chodit. Tak ji řekni. No, super, že? Tam vzadu je smrk, má to takové krátké jehly. Správně, děcka. Ty, co to děje? Kdyby brouk, tak toho nepoznám. Není, není. Budou, ano, jak přijdeme spát. Tak, bože, to je škoda. Uvidíme. Pravíte, že tu, jo? Že to vyjde. To už je moc dole. Čili, to dodělávali. Zkus teď. Akorát. Tak ukáž. A nebo teda už abych šel blíž. Vidím tam. No, super. Dobrý, máš to tam. Napsaná. Kolik máte kříže, ty papíry? Pak. Bez! Je to bez! Černý pes. Je to jak teriér, píše se to správně Jagd teriér, ale uznávali jsme jakékoliv zkomoleniny. Ale tam jste dostali bod za jak teriéra, za teriéry, jakože skupina, a ještě za norník. Takže a když jsme nám napsali pes, tak jsme nedostali. Bohužel. Pes. Ondo, no, všechno ti. Co? Jo. Jo, dobrý. Potkáme, jo? Tak, blahopřeji. Ukaž medailu. Tak. Zase fotografuji. Já vám je tak přeji. Tak, blahopřeji. Myslíme, že to první až páté místo, vyhodnotíte se první jeho oči kůzky, takže to máte namíchané, o to je to zajímavější. Tak máš zlatou. Tam, to má zuby, ukažte. Zuby, pořádně. Super, spíš to.
to jste jich viděli dost těch. Machalovu, Urbanovu Karu, Převela Davičovilová Linda. Pojďte, jste se mnohá. Tady vám teda ještě něco dál. Tady, tady, běž tam. Ukážeš je tam. Srdečka. No, ukážete mi, co jste vyhráli. Mami. A ještě natoč. Vy mě to pošlete. Nevyhodíte s holkama. Tak nějakým způsobem jste pochopili. Pes! Německý ohlas. Německý krásek. Za to bude.